Tak čau, dělal jsem tam dalšího videa. Dneska se podíváme na epizodu z 34. série, bude to epizoda Hambatí a vystrašení. Tak přejdeme rovnou k dílu. Až se vdám já, snad budeme stejně romanticky elegantní jako Mick a Moira. Určitě budeš mít přinejmenším to, co máme my s tatínkem. Jo, 10 let, ale naše láska nerezaví. Díky, drahá. O, přepni telku, dávají lásku na botoxu. Dneska sundají Stevenovi obvazy. Fuj, je to upatlané od táty. Tak já jdu spát a nechám vás tu cukrovat. Fuj. Ach jo. Virtuální realita. S tátou mi dělají starost. Větrusy se začaly replikovat, spát do hodu! Lízo, nesu munici pro celý tým. Barté, potřebuju dobít. Au, jak to, že to cítím? Vztah máme s tátou vyhasína. Už mezi nimi není žádná jiskra ani romantika. Překazila jsi mi hru kvůli holčičím kecům? Se nechovají jako páry ve filmech nebo reklamě na farmaceutika. Netančí na plážích a nelítají rogaly, jen sedí u telky a říhají křupkový prach. No já nevím, zní mi to jako další blbina, kterou vymyslela Lízina. Pojď se mnou. Možná i. Co pak dělají naši rodiče tuto neděli? Užívají si brunch? Nebo jeli na výlet? Nebo naše máma smíčí za gaučem s chňapkami na kolenou? A hotovo, všichni mravenci, co jsem tu našla, jsou mrtví. Mrtvolky tam nech, jako výstravu pro zbytek kolonie. Možná si říkáš, proč má táta na pupku připásaný odpadkáč? Odpověď, chytá do něj drobky ze svojí svačiny. Homre, máš v tom odpadkáči místo? Mám tu dáreček od Maggie. Šup tam! Šup sem! Dobře házíš. A ty chytáš? Tak jo, je to znepokojivý. A právě proto v případě rodičů razím heslo, neptej se, neřeš. Ale měl bys, budeš s nimi žít až do pozdní dospělosti. Chceš snad, aby tvou nastávající zdravili kapitán a paní Bombardákovi? Čau, kotě, rychle mizíme. Barte, představ nás. Chceme ji poznat. Doufám, že jednou budeš mít to, co máme my. Gaučový vztah. Gaučový vztah. Musíme provést intervenci. Přesně tak. Mami, tati, musíme si promluvit. Ne, během 21 dní v bažině. Zrovna řeší, kdo byl v břiše aligátora. Koudy, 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 koudy. Za prvé, není se čeho bát. Máme vás rádi, ale žádné dítě by nemělo vidět svého rodiče připoutaného k odpadkáči. Jenom sedíte na gauči a furt čučíte na bednu. Sledujeme vzdělávací pořady, který nás učí užitečný věci. Třeba jak lovit kraby z Beringova moře. Víte, co dělat, když se vám zasekne háček na ryby do očního víčka? Nemají o tom ani potuchy, Marge. Začali jste zahnívat. Rozhlédněte se. Jste jen dva a přitom kolem sebe máte nejméně 6 dek. 9. A každá má svůj účel. A na tom, že se umíme v přítomnosti toho druhého uvolnit, není nic špatného. Ale život vám utíká pod rukama. Můžete se bavit, cestovat, jít mezi lidi. Ve školní tombole jste vyhráli víkend v šafránovém meditačním centru, ale váš poukaz visí na dveřích lednice už přes rok. A jo, tohle. Doufali jsme, že vyhrajeme rychlovarnou konev. Ale... Jen tak pro zajímavost, název té epizody je odvozen od televizní show s názvem Naked and Afraid, kterou pravděpodobně asi neznáte, je to americká show. Vždyť je to tam skvělé. Klidné, tiché prostředí, jež spojuje páry, protože nejsou rušeny technologií či jinou zábavou. Šafránové centrum je velmi romantické, je na samém vrcholu hory Líbánek. Pokud se ovšem vy dvě rozkydlí gaučoví monstra nedali romantice vale. Co? Romantiku miluju. Romantika je můj kyslík, ale vaše máma tam nechce. Oho, a ty tam snad chceš? Ovšem, že chci, ale nechci ti cpát romantiku, když nechceš. Já romantiku ráda. No, tak jedem. Prima. Prima? Prima! Tak to je prima. Jo. Fakt prima. Celý týden bez telefonu a televize. A je tam přísná keto dieta. Nevyslovuje se to keksi dieta? Ne.
Ale jistě by si to tak přála. A v sobotu skupinová meditace s nějakou Charisse. Kolik to začíná? Ráno. Tak to Charisse neuvidíme. Pak je tu yoga v potní chýši. Aha, to je taky ráno. Ráno. Tady je výlet na západ slunce. No ale taky začíná ráno. Bude tam nuda. Šílená nuda. Já tam jedu jen proto, že jsi tam chtěl ty. Ale já nechci nikdy nikam. Tak to otoč, drahý. Vrátíme se domů. Už to otáčím. Omre! Ale ne. Toč po směru smyku. Vždyť jo. Tak to toč proti směru smyku. Co by ten smyk rád? Ale ne. Jsi celá? Jo, jsem. Myslím, že ano. A sakra. To se dalo čekat. Bezeně! Musíme vyskočit, pojď! Omre! To nic, to se dá vyklepat. Zavolám pojišťovnu. Nejvyšší čas pojistit auto. Tak jo, bez mobilu, bez auta, ale zaplať pámu, jsme v cajku. Omre, poslouchej mě, nejsme v cajku, jsme v hrozivé situaci, jsme promočení a je velká zima, musíme něco udělat, rozdělat oheň. V televizi ho rozdělávají třením dřívek, najdi suchý. A co to udělat takhle? To je snad zázrak, kde ses to naučil? Tohle je odkaz na stažení telefonu Samsung Galaxy Note 7. V roce 2016 po zprávách o explozi baterií telefonu při nabíjení. Vzpomínáš, jak mi psali, že můj mobil může klidně vybouchnout? A vždyť si ho vyměnil. Ne, to jsem ti jen nakukal. Aha, fajn. Tak máme oheň. Sundej si ty mokré šaty. Před zraky fauny? Udělej to! Už nám krásně schnou. Prima, další krok. Zjistíme, jak se dostat na silnici. Pomoz mi vylez na strom. Ne, Omre, ne. Kudy chceš lézt? No tudy ne. Sem nebo tam? Nahoru. Ducíš mě. Ke stromu. Pozor na pipinku. Dej bacha, kam šlapeš. Drsná kůra. Omre, k zemi hleď. Zase suk. Safra, zase pipinka. Hele, kdyby těch silnic bylo víc, tak jedem na tu, kde bude nějaký motorest. Po té havárce mi dost vyhládlo. Ale ne. Vidím jen stromy. Kolem dokola. Takže jsme ztracený? Počkej. Ráně slunce musí být kousek. Je to jasně červené a je to blízko. To dloublo. Co jsi viděla? Co je to? To nevím, ale vyrobil to člověk. A teď je to naše jediná naděje. Už ty šaty uschly? Jo, skoro jo. Ne. Tohle je horší než šestá řada na Zídrazí, kde Jerry ho zachraňoval vrtulník, když mu opice pokousaly rozmazané věci. Homie, vím, že je to zlé. Nemáme šaty, ani oheň, přístřeší, jídlo, naději na záchranu, ani... Já vím, co nemáme! Ale máme tu červenou věc. Ta nám pomůže. Pojď, poběž! Možná je to hasič. Tak nějaký, kdo přežije. Nebo dvoupatrový bus, Jauajs, nebo Santova fabrika, au. To šlo dovnitř. Vířivka? Hambatá vířivka? Od roku 1963 byla hora Líbánek mekou manželských radostí, kde novomanželé zardělé vítali ráno poté, co si řekli své ano. Automat na cigára! Jo, zápalky. Máme něco, na čem jsou telefonní čísla. Zase začínám cítit svůj vercajk. Uděláme si z těch opuštěných šmejchl kabinetů přístřeší. A nějaký šaty.
Co to k čertu je? Myslím, že je to lázeň ve tvaru šampusové sklenky. To je naše záchrana. Buďte pochválení, prastaří nemravové. Možná ze mě mluví hořící sklo laminát, ale snad budeme v pořádku, dokud nás někdo nezachrání. Proboha, nikdo neví o tom, že jsme nedojeli do šafránového centra, protože se tam nepoužívají mobily. Přeju jim, aby jim spadnul tantrický pavilon do zenový zahrádky. Nikdo nás nehledá, ani nevědí, že jsme se ztratili. Víš, co vždycky říkají v honácích helikoptér? Když pravda. Se ztratíš, zůstaň kde jsi, aspoň dokud neroztaje sníh. To může být zítra, nebo taky za měsíc. Musíme tu nějak přežít, dokud si někdo nevšimne, že jsme pryč. Naštěstí máme teplé přístřeší, vodu... A lásku. To je milé. Tak se jmenuje tenhle prošlej masážní olej. Zítra najdeme nějaké jídlo. A já nám přiložím další televizi. Ach jo. A to je co? Žádný bobule, žádný oříšky a naše pasti jsou prázdný. A to jsem si myslel, že vím, co je hlad. Ale teď vím, že to jsem jen nebyl předspanej. Minulý týden jsem našla na dně nákupní tašky drobky z čipsů a já je vyklepala. To mi zní jako pohádka. Povídej mi ještě o těch drobcích, pomalu. Nestěžuj si, vymysli řešení. No bezva, teď si začali notovat. Určitě se chytěj. Jo, ryby jsou mnohem blbější než zajíci nebo bobule. Už není ani tolik sníh. Vy ryby blbí, proč neberete na můj háček bez návnady? No! Opatrně, ať si nenabereš do gatí z koberce. Dřív jsem koberec nenosil, nosíval jsem kalhoty, z kalhotoviny. Homre! Homre, svlíkni si ty mokré šaty a běž k ohni. Chytí, ať neupláchne. Mám síťované punčochy, ale nemají rozkrok. Chytí, Homre, chytí. To ne. Máme rybu. Díky. Konečně díky, jídlo. Ty báječná rybo. Díky. Ubej mi ji. A teďka to přiláká na tomu. No, pantera nebo co to je. Nic lepšího jsem v životě nejet. Bože, tohle chci oteď jíst o svých narozeninách. Budeme v pořádku. Je neuvěřitelné, jak se svět rozzáří, když máš něco trochu teplého v žaludku. To máš recht. Co naše děti? Co když je už nikdy neuvidíme? Lásko. Domů se dostaneme. A ty je zahrneš láskou tak mocnou, že z nich nikdy nevyrostou samostatní dospělí. Slibuješ? Tak slibuji. Teď vstaň, zatančíme si. Já vím, že spolu budem žít věčně. My dva, jen ty a já. Co to bylo? Doufejme, že jen větříček. Neboj se, tam už leto zadrží. Myslím, že venku je hladový masožravec. Jo, ještě, že jsme uvnitř. Tady se dovnitř. Je pryč. Co to bylo? Možná. Rosomák. Rosomák, A kam zmizel? Oj ty bože, rosomák,
Přesně takový, co zabil. Zaříkávač rosomáků. Potřebuji zbraně. Co to robíš? Odlákám ho pryč. Zůstaň tu. Pobre, ne. Hej ty, pojď skončit na špek. Ach, homí. Ha, přechytračil tě člověk. Pan přírody, ničitel naší planety, vynález se dne země. Počkej, co to děláš? To není fér, nalez sem. Přece bys mě nežral, jsem kostá kůže. Co to kecám? Nejsem, jsem krev a mlíko. Nech na pokoji. Prosím. Marč! Běž, běž dlouho, neudržím. Šup tam! Šup sem! Běž, marč, běž, běž, uteč, běž, uteč! Hore, on už zdechnul. Marč! Tak to bylo rychlý. Zraněná. Jsem v pořádku. Ne, ne, nejsi, kde máš botu? Marč. Překvapil jsem tě, jo? Tím sexy zálesáckým pyžmem? Ty nepřekvapíš nikoho. Jdu nasbírat mech pro naše hnízdečko lásky a později ulovím rybu na svůj špičatej klacek. Oho, to znamená. Mají toho rozsumáka, toho můžu jaký upíct. Hej, tady jsme! A je to se! Stát! Sakra! Co se stalo? Co je? Zvoral jsem to. Byla tu správkyně parku, měl jsem na ní zakřičet, ale koukal jsem na tebe a náš domeček a pak už bylo pozdě, moc mě to mrzí, jsem trdlo. Homie, já tě chápu, ale musíme do civilizace. Půjdeme po stopách. Správci to určitě mají někde stanici. Tak jo, zbalíme si vodu, maso z rosomáka. A vzácné vzpomínky. Ne, tak se jmenuje lubrikační gel, co používáme jako repelent. Ach jo. Dej s Bohem chýšce naší lásky. A vyrážíme? Zvládli jsme to, tamhle to je. Homre, stůj, počkej. Ještě jednu chvilku. Ode dneška se budu snažit být větší romantik, jak chtěli děti. Nic na sobě neměň, Homre, hlavně se mi neměň. Co kdybychom dál šli pomaloučku? Jako vždycky. Ach jo. Vážně nechceš jít dovnitř do tepla? Ne, začíná můj oblíbený pořad. Oh.
české znění připravili. Takže to je konec epizody. Dost mě to překvapilo, nečekal jsem, že tohle bude takový silný příběh. Hlavně se to věnovalo Homerovi a Marge a jejich vztahu, což mě dost překvapilo. A jo, škoda, že takových epizod fakt není jako mnohem víc a že je třeba taková jedna možná v celé sérii. Takže o tom je všechno a já se sám loučím a u dalšího dílu. Čus!